Naším hostem je dnes učitel počítačových sítí a tělesné výchovy Jan Majer. Dobrý den. Dobrý den. Když si představím jako like počítačové sítě, tak si prostě představím, že mám nějaké počítače nebo nějaká zařízení, která propojím do sítě tak, aby spolu komunikovali. Easy. Mm -hmm, souhlasím. Je to takhle jednoduché. Přesně tak. Co na tom je složitého? Proč se to učí tak dlouho? <laughs> A vezmu tak, kabel, a mám vezmu kabel, zapojím kabel, ale není vždycky úplně jednoduché zabezpečit tu síť, aby se nedostal nikam jinam. A samozřejmě nám vždycky jde o to, aby ty data dorazily tam, kam mají. A pak jde o to, jestli řešíme tu bezpečnost, aby to dorazilo tomu, komu má a v tom reálném čase. Aby buď můžeme řešit ty sítě z pohledu toho, že jenom ty data rychle odesíláme, jako teď, kdyby jsme to vysílali živo, mm -hmm. a ty data jsme potřebovali dostat co nejrychleji s tím koncovým zařízením, k těm koncovým uživatelům, anebo naopak, když pošleme e-mail, tak nám jde asi o to, aby dorazil v pořádku ten e-mail a celý v kuse. Takže, tak, takže musíme ty data rozdělit podle toho, jak je odesíláme. Znamená to, že každá firma potřebuje nějakého svého síťaře, nebo každá firma má počítače propojené do sítě? Tak podívejme se na to jako z celkového hlediska. Já bych že internet je druhá nejdůležitější sítě, síť hned po té elektrické, že jo? Dobře, bez elektřiny by nebyl internet, ale pak tady máme počítačové sítě a v dnešní době myslím, že bez nich skoro už se nedojde ani na záchod, protože bychom se nebyli schopni koupit toaletní papír. Protože ty sítě v dnešní době už mají nezastupitelnou roli a proto je tak důležitá jejich role v dnešní době. Existují nějaké moderní trendy v tomhle oboru, to jest, jestli je pořád větší rychlost, větší bezpečnost, možná na tu bezpečnost se hodně dbá. Určitě, jako tam bezpečnost je tam klíčová, jako když vám jde o nějaké soukromí data, tak tam je ta bezpečnost velice důležitá a samozřejmě, kdo nemá zabezpečenou síť, tak je to jako pozvánka pro ty hackery a jenom otázkou času, kdy ty hackery se k těm datům dostanou. a… Zneužijou je případně od vás budou chtít nějaké výpalné. Nedávno se můžeme podívat do Benešova, žeho, kdy tam hekři napadli nemocnici a, a byl to velký problém, že ho prochod té nemocnice, kdy tam přišly o všechny data. Takže... Znamená to, že ten, kdo se vyzná v počítačových sítích, by byl zároveň dobrým hackerem? Jestli nepřemýšlíš o jiné kariéře? Tak určitě, ale zatím jsem tady spokaný jako učitel, jsem na té dobré straně, ale... dobré straně síly. Myslím si, že naopak všichni by se měli být poučení, kde jsou ty rizika a ty hrozby. A naopak jenom ti nejlepší, co to umí provést ten daný útok, tak i ví, jak se proti němu bránit, jak se proti němu chránit. Takže to je určitě důležité. Pracoval jsi někdy pro nějakou firmu, anebo si šel rovnou učit? Já se přiznám, že jsem se dostal k sítím jako slepým k houslím, protože jsem přišel na elektroprůmyslovku, kde jsem chtěl učit primárně tělesnou výchovu a tam mi říkal, že potřebujeme akorát učitele, potřebujeme někoho na počítačový sítě, když jsem se dostal k Tomáši Novýmu, ke kolegovi, a ten si mě začal vychovávat a není tam na škole působím 6 let. S tím, že třeba první dva roky, jak mě Tomáš máš nový hodně intenzivně vedl a přidávali svoje přípravy, materiály a tak dále. Teď se přiznám, že z té praktické stránky toho moc neznám, neumím, což je trošku škoda a mám určitě v plánu jednou do budoucna se zkusit nechat zaměstnat někde v IT sféře, aby jsem poznal i tu druhou část, abych těm studentům mohl dávat i ty data ty informace z té praxe, což teď mě trošku díká, trošku mrzí, a ještě se na to nenašel čas. Jak se takový síťař vlastně probíjí životem? Já si představuju jeho běžný den, že prostě přijde do práce, udělá si kávu a čeká, jestli se něco pokazí. A když se nic nepokazí, tak nedělá nic. To je moje romantická představa. Možná je to tak? Tom, je to tak. síťaře heslo když to funguje, nehrabej na to. <laughs> Přesto je třeba nějak tu síť udržovat, i když funguje dobře. Tak, tak určitě je potřeba občas tu síť renovovat, nebo přesně, jak jsme se bavili o tom, zabezpečovat, případně vyměnit ty prvky a mít připravenou zálohu. Pokud něco vypadne, tak bychom měli být schopni rychle zálohovat a přijít na jiný zdroj, připojení k internetu. Bylo by dobré vždycky mít třeba dva způsoby připojení k tomu internetu. Naopak, když se podíváme na sítěře, který pracuje pro firmu, třeba například jako Česká radiokomunikace nebo O2, tak jsou to většinou kluci, kteří jsou v terénu a neustále lezou někde po stožárech, protože připrojí ty rádiové vlny, ty rádiové spoje a tam se občas něco stane, jako když fouká vítr, nějaká kalamita nebo něco, tak je potřeba vyjít na ten stožár, znovu naladit tu anténu a připravit. Takže naopak jsou to lidi, kteří jsou i často v trénu, případně obchází ty koncový zákazníky, když jim vypadne router nebo něco, tak jim jdou k ním do domácnosti a jdou jim to opravit. Mm -hmm. Takže tento obor, co je u nás ve škole, tak je spíš do praxe zaměřený za mě. Samozřejmě můžou jít i na vysokou školu, můžou studovat cokoliv, mají ty dveře otevřené, ty základy tam mají, ale za mě ten obor toho sítaře je určený spíš pro ty chlapce, kteří chtějí rovnou pracovat po maturitě. Když se na SPŠ počítačové sítě vyučují, tak předpokládám, že ta počítačová síť SPŠ je zabezpečená naprosto dokonale a že je stabilní. Tak určitě říkáme to studentům, naopak my určitě ale víme, že pár much by se tam našlo a v současné době trošku bojeme s firewallem, který tam máme za půl milionu a potřebuje se ještě druhý, protože už nám nezvládá tu kapacitu těch dat, protože... Uh, Exponenciálně nám narůstá průtok těch dat mm. tou sítí, kolik toho jde. V roce zhruba nějakých 2000, 2005, tak byste prostě odeslal jedno CD za celý den, a v dnešní době těch CD proti za vteřinu tou naší školou stovky. Takže těch dat je opravdu hodně. A my, my ty data samozřejmě filtrujeme a snažíme se je trošku kontrolovat, aby ne všechny data prošly právě do té naší organizace. A to dělá ten firewall, to je ta zeď. Mm -hmm. A ten firewall tam trošku nezládá, takže ten je vytížený na 99%. A studenti se občas nadávají, že jim nefunguje eduorom, Wi-Fi připojení, že jo, a je to právě tu tím, že my už nejsme schopni tam pustit tu větší kapacitu, byť zvenku ten náš poskytovatel toho připojení je ochoten tam pušit víc, ale bohužel my to nezvládneme. Čili je to otázka finanční především? Je to otázka finanční a bohužel nejsme schopni teď sehnat půl milionu na nové, nové zařízení. Prostě. Je to je trošku škoda. Jakým způsobem se počítačové sítě vyučují? Třeba kolik hodin nebo jak se postupuje pěkně ročník za ročníkem? <laughs> uh, tak počítačové sítě začínají být až ve druhém ročníku u nás ve škole, kdy tam mají dotaci čtyř hodin týdně, dvě hodiny praktický a dvě hodiny teoretický při té teorii se snažíme říct, jak to zhruba funguje a co je důležitého, na co by si měl dávat pozor a postupně, jak se to skládá, jaká je vůbec ta myšlenka toho přenosu ty informace z toho jednoho zařízení do toho druhého. A na těch praktických hodinách se to snažíme stavět tak, aby studenti, respektive žáci, byli schopní nakonfigurovat ty jednotlivé zařízení a propojili ty dvě koncové zařízení z praktického hlediska. Tam už se prostě snažíme co nejvíce zatářet jednotlivé sítě, sítě routing, switche a tak dále. A ještě sítě pak následují ve třetím ročníku, kdy už je to zaměření, kdy už ty chlapci si to vybírají, takže tam se setkáváme s tím, v tom druháku jako jsou trošku nucení, že to je to jako povinný předmět, mm -hmm. v tom třetí jako už se vybírá jenom k zaměření, takže tam ten přístup z strany těch žáků je úplně jiný, kdy je vidět, že už je to baví a že chtějí a ty látky se nám třeba ještě jednou tolik probrat a už je to víc do podrobná víc do detailu a už je to spíš o tom managementu, jak to dobře rozhodit, tu síť a jak ji připravit a učíme se tam do podrobna porozumět těm jednotlivým parametrům. Tak ale jak to říká, že prostě? stá se, že jim to jde úplně samo, ale přesto je něco, na hodně lidí naráží, co je pro ně hodně těžké. Tak v začátku asi ty, co nechtějí, tak pro ně je těžký si k tomu sednout a doma hmm. si to vyzkoušet. To je potřebu prostě, aby přišli z hodiny na další hodinu připravení, aby jsme prostě mohli pokračovat dál. A když si to doma jako neskusí, tak pak narazí na zeď v tu chvíli. Já se snažím motivovat taky na motivační pětičku, jak se omlouvám, ale věřím, <laughs> že ten jednou... firewall prostě. jsem <laughs> ten firewall a věřím, že to pro ně jednou do budoucna bude dobrý, že jsem je dokopal něco tu tím způsobem dělat a oni si to pak doma vyzkouší a pak jak se naučí, jak je vědět, že to i začne bavit a, a že už to jde. Že pak, když se spolu dohodneme, takže to je dobrý. <laughs> když jsou dobří a projdou tvým firewallem, tak čeká je potom dobrá budoucnost se ženou práci, budou v ní spokojení? Tak jak jsem říkal na začátku, myslím, že ty sítě jsou velice důležitý v dnešní době, takže ten trh je hladový přesně po těch zaměstnancích a opravdu každá firma potřebuje svého IT specialistu, který bude spravovat sítě, takže věřím, že ano. Že je to určitě je velice dobrý obor a dobrá volba za mě. Kromě počítačových sítí učíš tělesnou výchovu, zejména, bo rád jistě. Je to jiné, když jsou na téhle škole výhradně kluci? Myslím učit, oni Učitě, se skoro všude určitě. asi rozdělují kluci a holky, nebo ne? Jo, většinou tu výuku máme koordinovanou, to znamená, že jsou chlapci, děvčata rozdělení. Znám pár výjimek, kde to tak nemají, například třeba Bezpečnostní právní akademie tady v Plzni, tak tam to nemají rozdělení. Nebo například sportovní gymnázium, kde je to zaměřený odborně hmm. na ty konkrétní sporty ale jinak u nás ve škole samozřejmě jsou jenom chlapci a je to samozřejmě trošku jiný, když máte tu třídu plnou chlapců a na druhou stranu u těch chlapců ještě výhoda, že když na ně houknete, tak se narozbrečí a, a trošku něco vydrží. Takže to mi přijde velká výhoda toho. A i sám jsem absolvent, sám jsem si to prošel a musím říct, že je to asi lepší mít takhle chlapeckou třídu, než být v té třídě. Tělesná výchova to je samozřejmě cvičení, pohyb, ale je to taky zdravá strava a já vlastně vůbec nevím, jestli i o tomhle se mluví. Tak určitě máme to zařazené v školním vzdělávacím plánu. V prváku žáci mají hodinu navíc, ve které ty nejhodině bychom měli právě tyto témata probírat. Třeba i co se týče otužování, stravy, Aha. přístupu a nastavení psychologie, sportu a další věci. Ta jedna hodina, neříkám, že úplně vždycky se to děje, ale myslím, že to tam patří. Takže v prvním ročníku by se o tom žáci měli dozvědět u nás ve škole. Ale na druhou stranu, ten sport dá se brát z mnoha v té školě. Hmm. Naším úkolem je, z nich se dřít kůži a vytáhnout z nich vrcholí sportovce. Nebo naopak, jestli se mají přijít vyčistit hlavu a trošku se vyřádit, aby byli v klidu na těch dalších hodinách. Takže já si myslím, že ta varianta za je správnější, aby hmm. si ty hodiny užili, vonesli z nich nějaký zážitek a aby se naopak z nich vzbudil lásku k tomu sportu, aby i oni se třeba našli v tom sportu, že jo? než naopak, aby oni oni, aby byli znechucený z toho zvyku a netěšili se tam, že jo. Učitel tělesné výchovy, to je taky velký organizátor, neustále nějaké kurzy, zájezdy. Byl si na tohle připravený a jde ti to jsi organizátor? <laughs> Doufám, že... <laughs> Nevím, jestli můžu říct, že jsem organizátor, ale ano, jsem organizátor a baví mě to. A naopak to byla jedna z motivací pro mě pročít studovat tělesnou výchovu. Aha. Protože moc, nebo líbí se mi ta akce, líbí se mi, když můžu ty studenty vytáhnout ven a spod... Prostředkovat jim nějaký zážitek i mimo tu školu, protože když sám jsem byl student, tak nemůžu zapomenout na svůj ležařský kurz, ze kterého jsem si přejezdil dvojku schování, ale byl to moc krásný zážitek. A o sportovní kurse na elektroprůmyslovce jsem přišel, protože zrovna byly povodně, takže jsme nemohli jít na tu vodu. Ale jinak na ty kurzy vzpomínám, a když jsem studoval tělesnou výchovu, tak těch kurzů jsem tam měl samozřejmě X, kde jsem poznal nejenom z nich, i svou současnou ženu. Takže to byla paráda a ty kurzy mi přijdou, že těm studentům můžu dát mnohem víc než den strávený ve škole. Takže samozřejmě na stránka je ta finanční, aby jsme to nějak zvládli dobře udělat. A další věc, ten týden, kdy je ta třída pohromadě, že jsou spolu někde venku na horách, nikdo z nich se dostane do komfortu, další lidi mu dokážou pomoct a dozví se i něco jiného než té škole, tak si myslím, že je jako velký přínos do toho jejich života. Honzo, sedm takových závěrečných anketních otázek, které dostávají všichni stejné. Mm -hmm. Je nedostatek peněz hlavním problémem současného školství? Nevím, jestli je to hlavní problém, ale souhlasím, že je to jeden z problémů, že dovedu si představit, kdybychom měli víc financí, a teď se nebavím o platech učitelů, ale mít možnost si nakoupit další vybavení do té výuky a mít vících prostředků, jak by to bylo parání. Přijeme, že třeba základní školy, který dotuje město Plzeň, takže se na to mnohem lépe než my, co jsme podporovaný krém. Takže to, s tím určitě souhlasím. A z těch problémů, tak největší problém v dnešní době, já vidím, jak jsou vychovávaný děti v dnešní době, že pořád jim ustupujeme. A ve chvíli, kdy my po nich něco chceme, tak strašně snadno vystoupí z té komfortní zóny do nějaký zóny stresu a tam narážíme pak na problém. Je nějaké tvoje Extrémně oblíbené nebo naopak velmi neoblíbené místo na SPŠE, kam rád chodíš nebo kterému se vyhýbáš? Krát chodím do svého kabinetu, že tam mám chviličku klid a pohodu. <laughs> a jestli je místo, kde se vyhýbám, asi ne. Ještě chodím rád do jídelny, to bych rád podotknul. To je další je, tam otázka, jako <laughs> Vídám tě tam a vypadáš jako spokojený strávník, tak se proto ptám, jaké je tvoje oblíbené jídlo ve školní jídelně? Ty to já nemůžu říct, já nejsem vůbec vybíravý, takže já zbouchám všechno, ale když je svíčková, tak nikdy odolám a byť jsem tělocikář a těm knedlíkům se snažím trošku vyhýbat, tak svíčkou si dám vždycky. Bývá jich tam na tvém talíři hodně, to je pravda. Káva nebo čaj? Obojí. <laughs> Co je na učení nejvíc fajn? Ty brudu, Uh, chvilku jsem se v tom hledal a mám dobrý pocit, když ti lidi se to naučí. Jsem rád, když mají prostě dobrý prospěch, když jim to děším jim už já ty jedničky a je to baví z té druhé strany. A teď, co fajn, tak jsem se dostal k maturitním novinám 3 4 současný a omlouvám jsem si ty noviny, měl čas chvíli prolistovat, protože to mé nestíhám. A u dvou chlapců jsem našel, že pro ně největší zážitek z celé doby studia byl u jednoho sportovní kurz, letní sportovní kurz, který jsem organizoval, a u druhého bylo, když koučoval svůj tým, svojí třídu na sportovním kurzu, právě když tam hráli fotbal. Takže u těch dvou žáků, když jsem se našel, říkám, jo, paráda, něco jsem nich zanechal. To potěší. Myslíš, že to vydržíš, láká tě učit i do budoucna? Tak určitě, dovedu si představit, kort, teď, když už o těch sítích konečně něco trošku vím, <laughs> teda aspoň si myslím, že o nich něco vím, tak mě to určitě baví a i se mi líbí ten tělocvik, že prostě můžu vzdělávat ty lidi a dát jim něco trošku do života a i se to ke mně vrací. Teď jsem dvakrát přišel do krámu jednou do ha Hanach Sportu, nevím, jestli můžu zmiňovat, snad je to v pohodě po druhé do hudy Sportu, kdy byli mý dva absolventi, který jsem učil nějaký dva, tři roky a oba se ke mně hlásili a hned se ptali, jak se mám, co dělám. A bylo to příjemný, že asi se v nich zanechali dobrou stopu, že jenom nesklopili zraka nebo došli pryč. Tak já se nebudu ptát, jestli jsi dostal nebo nedostal nějakou slevu a zeptám se tě na nějaké moudro na závěr nebo třeba na nějakou knížku, kterou bys doporučil, která tě hodně ovlivnila. Zkrátka něco důstojného závěrem. Mm -hmm. Tak těch věcí je věcí spoustu, ale já mám docela poměrně rád i psychologii, takže kdyby někdo se chtěl dozvědět více o tomto oboru a měl čas si přečíst cokoliv od Mariana Jelínka, který pro mě je poměrně motivační prvek a sám, když jsem měl problémy, jak jsem tam našel tu cestu, jak se namotivovat do toho budoucího výkonu, takže za mě bývalý koneční trenér Jaromíre Jagra, Jaromír, Jelínek, tak určitě bych doporučoval každému si to přečíst. A těch moudr je tam spoustu, ale jeho rozdělení na komfortní zóny, zóny stresu a zóny, kde nám prostě dobře, se mi poměrně líbí. A jsem se v tom našel poměrně, když on tam má nějaký trichtýř a že v dnešní době prostě máme obrovský výběr a jenom na nás, jak, co my si vybereme z těch možností, které v dnešní době máme. Tak děkuji za doporučení a za rozhovor. Taky moc děkuji.